Preston víc než stokrát větší šanci na úplně nejvzácnějšího hýče, který v Pet Simulator 99 existuje. A dneska si řekneme, jak ho získáš. Ano, hoši, jak už víte, tak máme v Pet Simulatoru některé hýče, kteří jsou opravdu, ale opravdu těžcí na získání. A když si napíšeme třeba hýče který se jmenuje Fossil Dragon, tak vidíte, že jich je 85. Už tak, e, jako by tady těch hugeů přibylo docela dost. Myslím, že jich bylo 17 a teď už jich je 85. To se docela dá, hoši, ale měli jsme úplně nejvzácnějšího huge a to byl huge, který není žádný jiný než právě huge Poseidon Korgi. Ještě než vám ukážu, kolik jich je, tak e, si řekneme, že tady ten huge byl extrémně těžký na získání a to už jenom kvůli tomu, že kdysi právě ten prut, co jste nahazovali, tak jste museli balancovat, takže se to nedalo dělat přes autoklikr. Teďka ale změnili mechaniku rybaření, kterou si za chvíli ukážeme. A tady tohle huge Poseidon Korgi ho můžete získat hodně lehce. Tady ho máme, už jich je skoro 3000, v pořád mu klesá hodnota. A tady ten huge Poseidon Korgi je jeden z nejlehčej získatelných hugeů. Protože když se jka podíváme, tak huge Poseidon Korgi, uh, huge Poseidon Korgi, jich je 2900. Dneska ráno jich bylo 1700, což je docela hustý. A třeba huge Fire Horse, jich je jenom 1790. To znamená, že právě právě tady tenhle ten huge Poseidon Corgi je momentálně nejlehčí free huge, kterého asi můžete získat kromě vajíček, ale z vajíček ta šance není zas tak obrovská. Já jsem třeba teďka otevíral zatím asi 10-12 hodin a furt mi nepadl huge, což je docela škoda. My se ale podíváme na to, jak co nejrychleji tady tohle je huge získat. Půjdete do 92, vůbec nebudete chodit do toho normálního fishingu, jo. Ten normální fishing už nás vůbec nezajímá, tam ty šance jsou prostě bídné. My chceme jít do toho advanced fishingu. Fish for rare items, ano, tady v tomhle tom obláčku půjdeme tady, hoši. A co musíte udělat? Já mám tady tenhle ten diamantový prut, takže pro mě to bude hodně lehké, ale pro vás, hoši. Dějte to tak, že uh, kupte si tady ten platinum, že jo, už jsem si koupil všechny, skoro kromě tady tohohle, ale kupte si tady ten platinum rod a jestli ho nemáte, tak zkuste si koupit na plaze ten golden prut a jestli ani ten nemáte, tak si kupte ten nejdražší prut, co je v té minulé lokaci. Pojďte sem a co musíte udělat, tak minule fungovalo to, že když jste házeli k tomu žralokovi, tak se dostávali lepší lud. Já to teďka budu dělat úplně stejně, že kolem toho kamene budu házet úplně stejně hoši právě tady ten prut, protože si myslím, že zase kolem toho shooter to bude nejlepší. Nevím, jestli kolem toho levého nebo pravého, každopádně to bude určitě hodně dobré. Já bych si tady tohohle již po jednom chtěl minimálně asi aj koupit. Nevím, za co by mi ho někdo nul. ale minimálně pro vás, hoši, to je nejlepší šance, získat Huge. Jestli Huge Horse byl lehký na získání, tak Huge Poseidon Korg je ještě lehčí. Jako opravdu, tohle je jedna z věcí, která je hodně důležitá pro lidi, kteří hrajou free to play. Být vám hoši na to nezapomínám a šel bych teďka hnedka, i kdybych měl investovat nějaké gemy, tak bych určitě šel a šel bych chytat tady tohohle Huge Poseidon Korgiho. Já se ho taky budu snažit chytit, samozřejmě Alči Pučím Prud nebo ji ho koupím a budeme chytat oba dva. Uvidíme, jak to bude. Každopádně, já bych teda tady tohle Huge Poseidon Korgi určitě chtěl získat. Už jsem viděl několik fotek na Twitteru, jak Ho lidi získávali a je minimálně stokrát neli víckrát zvětšená ta šance hoších bylo sedm a je ještě víc vlastně. Takže to není jenom stokrát, ale je to mnohem víc, protože jich bylo třeba sedm, pak jich bylo 17 a teďka jich je tři tisíce, což je skoro dvěstěkrát větší jako hodnota, že jo? Takže oni museli 200krát větší šanci na toho Huge Poseidon Korgiho. Upřímně jsem za to rád, protože tím, že se tady ti Hugeové nedali získávat, tak to bylo právě těžké pro free to play hráče nějakého Huge získat a tady tímhle s tím, že boostly tady ty Huge mohli by i v Dixitu upřímně. A tím, že je boostly, tak právě mají i free to play hráči větší šanci na to získat huge. -e a nejlepší, co vědět, můžete udělat, tak jít rybařit, protože teďka tady tenhle huge čeká úplně na všechny. A myslím si, že to je hodně důležité. Hoši teďka jít právě rybařit. Dixite podle mě taky za chuku bude zvýšený a taky se v Dixitu bude dát získat lehčit ten huge, jo? Takže na to počkejte a určitě si i šance tady v Dixitu zvětší. Zatím to moc nevypadá, je jenom 85, možná už je to zvýšené, ale lidi na to zatím nepřišli, ale myslím si, že ještě zvýšené nejsou. A nejlepší to teďka bude v Advanced Fishingu. Nejlepší způsob, a jak vydělat gamey, kámo. Chytnete jednoho huge, chytnete dva huge, jo. Ty Poseidon Korgy teďka budou padat fakt furt, když budete chytat přes celou noc přes autoklikr, tak si myslím, možný, že to Poseidon Korgy ho můžete úplně v pořádku získat, že to nebudete mít vůbec těžké a že je to úplně fakt jako nejjednodušší huge na získání. Já teďka vytáhnu tu třpytivé, co tady mám a spadlo mi 160k. OK, já si dám teda ještě pár toho a teďka vytáhnu a dokud nebudu mít hvězdičku, tak nelívnu, OK, takže tady ještě zkusíme je párkrát nahodit prut a myslím si, že teoreticky by i mohl padnout, ale možná to chce trošku víc, hoši. Nejlepší by bylo, kdybyste si stáhli autoklikr a právě přes autoklikr tady tohle huge chtěli získat, protože když budete mít autoklikr, budete spát, nahodíte, budete mít autoklikr třeba v rozmezí tří vteřin, tak dívejte, jo, dáme. Nahodím, raz, dva, tři, čtyři, tak dejte si pět radši vteřin, dejte si radši pět vteřin, prosichr, kdyby náhodou, a pak ať to co pět vteřin klikne. No, i když ono to je docela těžké, takové, jakoby, dá se to ale určitě nějak udělat, to já teďka budu muset nějak vymyslet, Máme ale hvězdičky, takže uvidíme, co nám padne. A padly nám dvě jabka. Každopádně, já to tady budu zkoušet, samozřejmě dál, ale teďka je na vás, hoši, abyste šli a kupovali právě lepší a lepší pruty a snažili se získat toho uh, Poseidon Corgiho. Já se doteďka podívat do plazy, kolik tady ten Poseidon Corgi stojí. Myslím si, že ho právě získáme za mnohem, ale mnohem menší cenu a to bude nějakých 15 milionů, což je hodně málo. Jdeme se podívat do plazy, nebudeme to vůbec zdržovat, protože si myslím, že máme šanci tady tohle huge získat. Já se tady ještě jenom vyzvednu všechny odměny, protože už jsem si je dlouho nevyzvedl. Mohli by je trošku upravit, protože ty odměny jsou docela v midu. musím si ještě vyzvednout tady tuhle VIP odměnu, ze které teda pará už docela málo. Para stojí jenom 1500 diamantů, takže VIP, že se docela ztrácí na hodnotě a už se to moc nevyplatí. Každopádně Scavenger Hunt stojí už jenom 3,5 milionů, tady ten tiket, trošku spadl na hodnotě, nevím proč, nevím na co teďka bude. Snad se z něho bude dál získat nějaký huge a nebo něco podobného. Kdyby z něho padal že by to bylo super, protože mám dva jedno bych dal Alči a bylo by to super. Uh, kdybyste někdo měli zájem o tak uh, jí ji vezmu za nejmenší možný počet, co se prodávají gemy, takže to vycházelo na nějakých 10 tisíc, takže kdyby někdo měl zájem o moji jeliketku, tak mi neváhejte napsat a já vám ji bez problému prodám. Tak tady máme hoši, Huge Poseidon Korgiho dokonce ve zlaté variantě, což je docela husté. O můj bože, v zlatého bych si docela koupil, kámo, upřímně, ale jako zlaté je dobrý. A je tady ještě nějaký rainbow, to by mě taky zajímalo. Jdeme se rychle podívat na ještě na jinou plazu, protože hoši, upřímně, ten Korgi je hustý. Nevím, jestli ho chci úplně za 20 milionů, protože on půjde ještě dolů, jo, takže se podíváme, jestli někde seženeme. Ale minimálně jako nějakého rainbow bych chtěl, takže já si tady dám rainbow a uvidíme, jestli nějaký rainbow Poseidon prodává. Ale za 120 milionů, to je docela dost, to je hodně, takže já se podívám ještě na shiny, jak to vypadá. Na normal shiny a normal shiny tady asi ani není, což je zajímavý zatím, že nepadl. A já teda dám pryč shiny, napíšu tady Poseidon a uvidíme, jestli ho třeba někdo prodává za míň, Každopádně si nemyslím, že ho někdo bude prodávat za míň, ale jestli budete chtít, ať si tady tohle když koupím, tak mi samozřejmě napište, kup si Korgiho. Já se budu snažit třeba nějakých 24 hodin tady tohle huge získat přes autoklikr. Uvidíme, jestli ho získám, hoši. Bylo by to minimálně fajn, kdybych ho získal. Těším se na to a myslím si, že je docela dost velká šance na to tady tohle huge získat. Já se tady ještě podívám, kde tady ten poslední Korgi tady je. Je dokonce za 14,9 milionů. Teďka ho někdo získal. Možná bych se dokonce i koupil, kámo. Možná bych se dokonce i koupil. Máme tady dokonce lopatu za 100 milionů, takže to je docela ranec. Moje tady ta huge hoverboard ketka ve zlatém, tak má docela v midu hodnotu. Já jsem Každý že bude mít trošku lepší. Každopádně, co by tady tak stálo stejně jako ten Korgi. Mám tady hodně věcí, co má mnohem větší hodnotu, ale teďka bych to podle mě vyměnil za jako nějakého tady tohohle že co tady teďka ukazuju. Myslím si, že ty kokos, Hyuž Krokodil má 51 milionů value. Tak počkej, tak to, ze to, zebra bude mít taky hodně, nebo vlastně zebra se teďka zase dala do rotace. Oj, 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 tam má 10, ale žirafa bude mít dranec. 14, že Krokodil má nejvíc, jo. Ten, který tam byl nejdíl, tak má největší hodnotu. Tak to je docela hustý. Já jsem jako nikdy nevěděl, jak se mi navyšovaly hodnoty u petu. každopádně. Mě je to hodně hustý. A kdybyste chtěli teda, ať si koupím tohle, tohle Huge Poseidon Korgiho, tak mi můžete napsat do, do komentářů, kup si Huge Poseidon Korgiho. Já mám moc rád děkuji, že jste se koukal na tato to video. Mějte si krásně a vidíme se u zítřejšího videa. Zatím, čau.